Zdravím lidi, vítá vás Forexin u mého nového letsplayového dílu na hru Shakes and Fidget. Jak jste už určitě poznali, jsme na Johnny Bankovi na S13 a tady začneme tím, že si koupíme létajícího králíka. Takže jdeme na to, stáj a koupíme létajícího králíka. Koupíme ho jedenkrát, to zatím bude stačit, potom ho sežerem. Dobře, tak jdeme tedy do arény, v aréně máme koho? Carorcescechududánci. Tak to zkusíme dát. Vypadá velice sexy. A ještě tam má něco za uchama. Za uchem, co to má? Žiletku si tam nechala. Holila si ucho asi. Nevím, ale rozčililo mě teďka, že mě tak hodně dala a nevím proč. A vůbec jsem si nevšiml, jestli to byl kritik, ale budu sám sobě věřit a budu doufat, že to byl kritik. Jestli jste neviděli Epic Event, tak se na něho koukněte, jestli vás to teda zajímá. A jestli jste to neviděli a nechcete se na to kouknout, tak mi padla tahle hůlka, pokud se nemýlím, tyhle boty, tyhle rukavice a tenhle klobouk. A ještě tenhle náhrdelník, jo. Takže tohle to mi tady padlo, už jsem to vybavil i na moje pomocníky, teďka má magický Marek školačinu a my zkusíme tady v podzemí dát Don Quixota. Don Quixota s velkou šavlí, bez ironie, velikánská šavle. Tak, doufám, že velkého šávlače, který má mustáž, dáme. Takový krásný mustáž francouzský. A nějaký větrník má na prdeli, se koukněte. Tady jsme to zřítě leze. Pane Don Quixote, musíte... a zemřel jste přímo v pravou chvíli, ale to je nám úplně na nic, takže to hnedka vyhodíme. Bylo nám to úplně... možná, že se to dá dát do hajzlíku a proměníme to v něco užitečného, ale ne. To nejde. Tak. Dále tady máme půličního zloděje s opičkou. Moc číchal ke svým nohám a teď trpí halucinacemi. Raději ho z jeho trápení vysvoboďte. Dobře, uděláme mu amputace nohou. A to jsem boss. V tom, jak se to jmenuje, doktor simulátor? Ne, jinak. Nevím jak, ale prostě v tom doktorském simulátorovi mi ten pan doktor říkal, že velice dobře umím amputovat nohy. Ale když došlo na to, že jsem měl tam amputovat, nebo nějak spravit nos, tyjo, jsi si tam hrála. Skalpelem jsem mu tam vyřezal srdíčko na břicho, tak doufám, že byl pan pacient rád. Dobře. Máme tady pouličního zloděje s opičkou proti Johnny Bankovi. Vyhraje silnější. A nebo mu ukradem tu pouliční lampu. Co to vůbec střílí po mně? Nějakou šavlu. Ukrademe mu pouliční lampu, ukrademe mu opičku a nebude mi nic. Tak. Teď to bylo těsné. Hlavní atribut je to síla a výdrž. A my jsme mágové, takže bychom měli mít šanci, ale nevypadá to dobře. Zkusíme poslední dva pokusy. Ještě jeden pokusant. Dobře, tak nic. V cechošu, co máme v cechošu vůbec? V cechošku jsme měli bitvu, ale my jsme tam nebyli, takže dáme podzemí a zkusíme ještě pekelného psa. Toho bych byl moc rád, kdyby jsme dali ještě víc než to. Jo, nice! Nice, a koho tam máme dále? Vůdcovou hromadu, jo, tu máme i myslím, že na specim nebo kde. Jo, tak to bude na dlouho. Vůdcová hromada. Víkale od Exe. Dali jsme jí vůdcovou hromadu. Jdeme dále. Ďáblův advokát, ale to už nemůžeme dát přeci. Doufám, že to dá. To bylo těsné. Sakra. Ale doufejme, že aj ďáblového advokáta dáme, protože už bych se rád dostal do sídla Playgames z pekla, když ono je to vlastně to samé. Jo, ty vole. Belzebose? Jestli ho dáme, tak já už nevím. Sice jsem utratil teďka už kupu hub, ale to mi za to stojí. Za tu dobu, co jsem nenatáčel LPčka. To je vlastně teďka historický nový, vlastně to je historický, jak to říct, nové LPčko od té doby, co jsem se dostal k fullscreenu, jinak jestli chcete být i vy partnerem fullscreenu, tak máte odkaz v popisku videa, tam si na to klikněte a udělejte ty kroky a budete i vy partnerem fullscreenu. Ale Belzebos se už asi opravdu ne.
Ne. Ne, Belzebos nepůjde. Dobře, dáme si tu hospodu a půjdeme na další postavu. A tou je na S2 speci. Tady si koupíme tygra, nebudeme přehánět s létajícím králíkem. Tygr bude stačit. Tak, a půjdeme do arény. V aréně máme Pajoše 17. V pohodě dostal šunkou po hlavě, pupkem po hlavě. A v podzemí máme Hluponě. Hluponě, o, ještě si vylepšíme barbarského Berta, magického Marka a tu vtipnou Kunikundu. Jak říká vždycky ten Spieltrend, Kunikunde, se mi úplně líbí, německy. Dobře, protočíme do 10 hub. Uvidíme, jestli Hlupoň padne, už je to, o, teď to bylo těsné. Teď to bylo opravdu těsné, takže protočíme do 5 hub. Ne, nebudeme moc utracet, do 7 hub, poslední pokus. A můžeme ho nechat i jít. Abyste viděli, jak mě Hlupoň dává s tou jeho sračkou, co po mě hází. To fakt po mě hází nějaké sračky. To vypadá jak sračky. Ne, přímo jsem nechtěl mít na kritik, ale on mi ho dá. V cechu nějakou bitvu. Jsme tam i my. Jsme tam i my. Ne, nejsme. Teďka brečím. Strašně moc, že jsem nebyl v cechovní bitvě, ale... Abych pravdu řekl, tak už mě to celkem štve, protože na mě to nikdy nevyjde, na specím, na Johnny Bankovi, prostě nikdy nejsem v těch cechovních bitvách. Vždycky se mi líbilo, jak jsem byl hrdina bitvy v menších levelech a teďka už nejsem. Dobře, z této postavy je to také vše, Hluponě, nebo ještě koho tady máme? Kouzelnou Vilu Indru, no a to ani snad nemusím zkoušet, to je jasné, to je na dlouho. Dále, na S11 nám padl z Vécka, jak jsem splachoval s Nitusem a s Exem, tak sladká hůzla. Takže to je snad jediný epik, co mi kdy ve Vécku udělal radost. Pokud jste viděli, jak jsem minule udělal takový ten speciál, jak jsem tam dal všechny ty Vécka, co jsem kdy natáčel, tak jste mohli vidět, že tam mi snad padl dvakrát epik a ještě úplně na hovno, byl na všechno. Tak. My půjdeme hnedka z kraje do arény, máme 20 hub, takže to dáme tak aspoň do 15. V pohodě dostal se sladkou holí. Tady jestli náhodou neprotočíme Helik na výdrž, to by se rozhodilo. Helik na výdrž, no tak aspoň ten malý, ať moc neutrácíme huby. V cechu nějaká bitva, ne, tak se aspoň připravíme na útok a jdeme na ledovou královnu. Tady se vyplusujem. Co to bylo? Co to je? Černožlutá maska hrůzy, tyjo. Hodně hrůzy nadělala. Ledová královna. Kdyby jsme jí dali, tak to by bylo úplně total. Ale fakt jakože moc. Ledová královna. Nice. Hodíme to do věcka. Nemůžeme, fuj, už je to tam. Tak to aspoň prodáme. A půjdeme sklátit další monstrum. A to je dobře vychovaní chlapci. Žádný příklad toho, jak dobře funguje neauto-totandam-výchova. Takže neauto-totandam-výchova musí pojít. A těm ubíráme celkem pěkně. Hlavní atribut síla výdrž, takže to je pro mágy jak jednohubka. Prosím, dobře vychovaní chlapci. Běžte k mamince spát. Skončil vám večerníček. Tak. Jo! Wow! Tak, hnedka si to převlečeme, vyzujeme. Tohle to taky zkusíme, ale ono to už asi nefunguje, bo mi se zdálo, že to kdysi přeměňovalo ty epiky na některé jiné epiky, ale už to asi nedělá. Zase síla a výdrž. Tyjo. Jo! Kolik vůz bylo? To ani nešlo vidět, kolik vůz bylo, to bylo nějak 56 tisíc, pokud se nemýlím. Sakra, jo, je to tam. Ty... Tak to mi dělá fakt brutální radost, tohle je lepší. Tak, tohle to vyhodíme. Fakt mi to dělá úplně totální radost. To snad pojmenuju jak můj legendární díl na minulém nekanálu, ale když mi ještě nesmazali videa, tak tam jsem vždycky, když se mi fakt hodně dařilo, tak jsem tam dal název videa Pad do podzemí, tak to udělám i dneska, protože se mi fakt šileně daří. Dobře, dáme si nějaký item do Vécka, třeba tady tyhle rukavice. A půjdeme na další postavu. Tak, další postavou je na s6.savgame.cz Crcus. A tady uděláme to, že půjdeme hned z kraje do arény na Kaliena v cechu Jägermeistři. V pohodě, jo, jsem boss. Ale ještě by to chtělo nějaké pořádné eliky.
tenhle a ještě na obratnost, jestli padne. Do tří hubne. Musí padnout. A to stejně nepotřebuji. Ne, ten je na nic. Jo, tak aspoň takhle. Takže aspoň zkusíme arénu a jedenkrát pod zemí. Arénu jsme zkoušeli. Máme tady prostoduchého zloděje kuřat. Ten je už tu snad od počátku, když jsem znovu objevil Crcuse. Takže ten asi jen tak nebude. A měl jsem pravdu. Takže z této postavy to bylo fakt úplně rychle. A je to všechno, protože tady už víc toho nevykouzlím, nejsem Harry Potter. Takže jdeme na další postavu a to je Skills na S3. Tady máme také 20 hub, takže doufám, že se nám poštěstí pod zemí. Zkusíme požitkového závisláka. Ne, ale předtím se vylevlíme. Jeden level. Tak. A jdeme na něj. To je, vypadá nějaký Ir. Takže se mi vždycky líbí ty irské písně, jak oni v té hospodě tancují s dudama. Teda s tím nástrojem dudama samozřejmě. Tak, požitkový závislák to jen tak nebude. Takže to zkusíme ještě jednou. A vykáknem se na to. Tady to nepůjde. Dobře, dobře, vzdávám se. O! Ne, nevyhrál jsem jim to. Bohužel, chlapci. Musíte se všichni... Dobře, této postavě je to asi také vše, jestli tady už bych mohl si vyměnit konečně zbraň, jestli mi nějaká fajná padne, protože ta je fakt už dost slabá, takže to vyhodíme, něco hodíme do vecka, třeba tenhle štít, tak, štíte do vecka s tebou a jdeme na další postavu, ale tady pozor, tady vám to dneska neukážu, protože Let's Play se celkem pěkně vydařil. Rád bych tu spláchnul, ale ne, neudělám to. Udělám to v příštím Let's Play a máte se aspoň na co těšit, takže já se s vámi loučím. Čusík.